Já jsem pro vás připravil čtení z Božího slova, které už jsme z části četli, to bylo to nádherné Izajášovo proroctví, ale teď budeme ještě číst z knihy Zjevení, z 21. kapitoly prvních 9 veršů. Ano, povstaňme. Neboť toto bude takovým odrazovým můstkem ke zvěstování dnešního Božího slova. Odrazovým můstkem plným naděje. A viděl jsem nové nebe a novou zemi. Neboť první nebe a první země pominuli a moře již vůbec nebylo. A viděl jsem od Boha z nebe sestupovat svaté město, nový Jeruzalém, krásný jako nevěsta ozdobená pro svého ženicha. A slyšel jsem veliký hlas od trůnu, hle, příbytek Boží uprostřed lidí. Bůh bude přebývat mezi nimi a oni budou jeho lid. On sám, jejich Bůh, bude s nimi a setře jim každou slzu z očí. A smrti již nebude, ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude, neboť co bylo, to pominulo. Ten, který seděl na trůnu, řekl, hle, všecko tvořím nové. A řekl, napiš, tato slova jsou věrná a pravá. A dodal, již se vyplnila. Já jsem alfa i omega, počátek i konec. Tomu, kdo žízní, dám napít zadarmo z pramene vody živé. Kdo zvítězí, dostane toto vše. Já mu budu Bohem a on mi bude synem. Avšak zbabělci, nevěrní, nečistí, vrahové, cizoložníci, zaklínači, modláři a všichni lháři najdou svůj úděl v jezeře, kde hoří oheň a síra. To je ta druhá smrt. A přistoupil jeden ze sedmi andělů, kteří měli těch sedm nádob a v nich připraveno sedm posledních pohrom a řekl mi, pojď, ukážu ti nevěstu, choď Beránkovu. Slyšeli jsme slovo Boží. Můžeme se posadit. Jsme na konferenci rodin. Jsme na konferenci, kde se mluví o proměně rodin a tím i proměně manželství. A dovolte, abych vám dnes tady vyprávěl krátce, ale dlouhý příběh. Příběh jednoho nešťastného manželství, které tak velmi krásně začalo, ale dospělo nakonec přes všechnu manželovu trpělivost k rozvodu, protože už nebylo absolutně možné snášet opakované nevěry jeho manželky. Je sice pravda, že z naší pastorace známe především tragické příběhy, kdy to byli především muži, kteří byli ženám chronicky nevěrní a deptali své manželky svou citovou otupělostí a ještě si často své cizoložství omlouvali a vysvětovali. Že to byli muži neschopní postavit se čelem ke svému selhání, neochotní přiznat si svůj hřích, protože to bolí, neochotní pokořit se a vyznat své provinění a včas se vrátit. A nacházeli a nacházejí tisíce důvodů pro svou nevěru, protože jeho a jejich žena je prostě taková. Nicméně budu vám vyprávět příběh zkaženého manželství, kdy viníkem byla jednoznačně žena. Totiž o nepovedeném manželství Hospodina s Izraelem. O nepodařeném manželství všemohoucího Boha s jeho vyvolenou. S jeho vyvoleným. V prorockých a poetických knihách Bible čteme o tom, jak se Hospodin zamiloval do Izraele, jak s ním skrze sňatek vstoupil do smlouvy, do toho závazku, jak jsme tady četli, teda slyšeli včera.
Čteme v knihách prorockých a poetických, jak obrovská to byla láska a zamilovanost. Ale potom nastal v jejich vztahu konflikt, respektive nastaly konflikty, nesmyslné krize, nepochopitelný krach, který nakonec skončil rozvodem. Ale přesto Pán Bůh se nevzdal a znovu otevřel tisíckrát smilné manželce náruč a nabídl jí obnovu vztahu. A protože starozákonní příběhy, jak apoštol Pavel píše v 1. Korinským 10. kapitole, jsou napsány jako obraz, příklad, modelový příklad pro nás, křesťany, tak můžeme myslet na nás, na církev, na naše sbory a samozřejmě na Pána Ježíše Krista. A přitom všem nestratit naději, protože překvapivě Pán Bůh to nějak nevzdává s námi. Slyšme tedy poučný, chvílemi hrozný, ale nadějný příběh o zamilovanosti, sňatku, lásce, nevěře, krizi a obnově manželství. Slyšme slovo o živé naději, kterou Pán Bůh si podržel a kterou nás Pán Bůh nakonec chce nakazit a povzbudit, abychom možná v těch našich vztazích manželských a rodinných to nedotáhli do konců, které by se nám zdály už nevratitelné. Všechno to začíná zamilovaností, jak jinak. Toto praví Hospodin v proroctví Jeremiášově. Připomínám ti zbožnost tvého mládí, tvou lásku před sňatkem, jak jsi za mnou chodila pouští a zemí neosívanou. Pán Bůh se prostě zamiloval do Izraele. Zamiloval si tento lid. A láska, jak víme, je nepochopitelná. A zamilovanost je poloviční šílenství. Láska je nevysvětlitelná. Ale je to ta největší hodnota a vlastně ještě více než hodnota, kterou můžeme jenom myslet. Neboť Bůh je láska. A víme, že Bůh není hodnota, mezi hodnotami je víc. Proč si zamiloval Hospodin zrovna Izrael? No to prostě nevíme. Není na tom nic logického. Vždyť v písmu čteme, že se to nestalo, protože by snad Izrael byl nějak větší než ostatní národy, výjimečnější oproti jiným národům, jak to potvrzuje 5. Mojžíšova v 7. kapitole. Ale prostě stalo se. Hospodin si zamiloval Izrael. Jen z lásky si Pán Bůh pak Izrael i vykoupil z otroctví egyptského. Proto Jeremiáš připomíná Izraeli to nejšťastnější období soužití mezi Bohem a jimi. Dobu zamilovanosti a první lásky. Paradoxně dobu, kdy Izrael chodil s Bohem pouští. Prostě toho mnoho neměli, však to známe, když se mladí lidé zamilují, ještě toho mnoho jako nemají, ale mají tu lásku. Vždyť tak tomu bývá, že z velké lásky jsou lidi schopni jeden druhému prokázat nesmírné, zázračné činy. Když jsme teď navštívili před 2 dny naše příbuzné, tak tam byl hoch, kterého jsme před měsícem oddávali, a ta jeho novomanželka si vzpomněla, že chce k snídani rajčata, tak on okamžitě vyběhl, letěl a hned je přinesl. Nevím, kdo z nás v našem věku bychom tak rychle reagovali na to, co si manželka usmyslí. Žádná vzdálenost, žádná velká touha té ženy, velká nebo malá, nejsou nemožné. Žádná velká cena není velká. Žádný čas nehraje roli. Nikdo a nic nemůže zabránit, aby ti dva byli spolu a byli spolu šťastní, aby on ji šťastnou učinil třeba i těmi rajčaty, anebo ona jeho sama sebou například. Romantika téma zamilovanosti možná poněkud přeexponovala, ale Boží slovo nás překvapivě ujišťuje, jak cenný je to pocit, jak vzácné je to období, kdy je člověk doslova rozhořelý láskou.
Ještě se k tomu vrátíme. Nyní však věnujme pozornost svatbě, jak tady bylo řečeno, k tomu cirkusu, co pak jako nastane. Neboť to je nádherné pokračování té zamilovanosti. V proroku Ezechielovi čteme v 16. kapitole: šel jsem kolem tebe, uviděl jsem tě, a hle, byl právě tvůj čas, čas milování. I rozprostřel jsem nad tebe svůj plášť, přikryl jsem tvou nahotu, pak jsem ti přísahal a vešel s tebou v smlouvu, je výrok panovníka Hospodina, a stala se mou. Manželství je smlouva. Není to žádný cár papíru, který prostě buď chceme, nebo nechceme. Je to ta závazná smlouva. A Bůh se zavázal Izraeli. A Bůh si Izrael zavázal sobě. V naší církvi většinou křtíme až na základě vyznání dospělé či dospělejší lidi, ale občas křtím i nemluvňata a je to pro mě vždycky mimořádné prožití, protože to u nás v církvi bratrské prožívám jako šafránu, tak si uvědomuji, že to je především Hospodin, který se zavazuje tou přísahou na nás a na to dítě. A byl to především Hospodin, který se zavázal Izraeli. Ačkoliv jistě chápeme, že to byla jistá vazalská smlouva, ale budiš. Manželství tedy mezi Bohem a Izraelem bylo z velké lásky. A to především. Tak to proroci potvrdili a potvrzují. Ba právě proto, že Hospodin miloval svůj vyvolený lid, uzavřel s ním smlouvu. Jak kdysi jeden bratr v Trutnovském sboru, kde jsme sloužili, říkal: no právě proto, že si věříme, tak si to podepíšeme. Jo? Pán Bůh, jehož synonym je láska, miluje závazně. Sám se zavazuje. Manželství bylo v Izraeli především právním aktem, ale vidíme, že ne bez lásky. Známe ty příběhy těch dohazovačů, jak sjednávali sňatky. Občas si myslím, že by to neškodilo ještě dneska, ale protože to je právní záležitost a my jsme to zase vychýlili kamsi do romantiky, která velmi často pak nefunguje. Nicméně tedy Pán Bůh vstoupil do závazného vztahu s Izraelem a nebylo to bez lásky, ani bez zamilovanosti. Příběhy Izáka, Jákoba, Mojžíše a jiných nás ujišťují, že ideálem manželství ani ve starověku nebyly sňatky jenom z rozumu. Kdy se dva grunty sjednocovaly, nebo když například Šalomón měl tolik nevěst, to byly jenom politické sňatky. Tam, kde je, jak říkají indiáni, místo pro jednoho, není místo pro dva, a kde je místo pro dva, není místo pro jednoho. Zkrátka dobře, to byla geniální sňatková Šalomónova politika, která se sice pak moc následně nevyplatila. Ale i kdybychom zapochybovali a řekli si, že například horoucí vzplanutí Jákoba k Ráchel, které vydrželo 7 ba 14 let, bylo výjimkou, nebudeme pochybovat o tom, že Hospodin se oženil s Izraelem ze skutečného milování. Tak jako když Pán Ježíš Kristus, který se za nás obětoval, vstoupil do vztahu s námi ze skutečného milování. A o lásce řeč bude nyní několik slov o lásce. V písni písní čteme: polož si mě na srdce jako pečeť na své rámě. Vždyť silná jako smrt je láska, neúprostná jako hrob žárlivost lásky. Kdyby za lásku chtěl někdo dávat všechno jmění svého domu, sklidil by jen pohrdání. Silná jako smrt je láska, čteme. Lásku si nelze koupit za peníze. Kniha Píseň písní je doslova nasycena erotikou. Z toho důvodu se málem nedostala do kánonu ani židovského, ani našeho křesťanského. Pomohlo až to,
že se jak židovští, tak křesťanští teologové nějak dohodli na tom, že je třeba tyto texty číst a vykládat alegoricky, jako lásku Hospodina k Izraeli, Krista k církvi. Je to legitimní výklad, který právě v tuto chvíli se nám hodí. A tak mysleme na to boží milování Izraele. Na to Kristovo milování církve. Kéž políbí mě polibkem svých úst. Vždyť je lepší tvé laskání než víno. Příjemně voní tvoje oleje, nejčistší olej tvé jméno. Král uvedl mě do svých komnat. Budeme jásat, radovat se z tebe, připomínat tvé laskání, opojnější než víno. Právem tě všichni milují. Jak krásná, jak líbezná jsi, lásko, při hrách milostných. Postavou se podobáš palmě a svými prsy hroznům datlí. Řekl jsem, vystoupím na palmu, abych se zmocnil plodů. Tvé prsy, ať jsou hrozny révovými. Dech tvého chřípí, ať jablky voní. Patro tvých úst, ať je jako nejlepší víno. Jedině pro mého milého. Jedině pro mého milého stéká, plyne i ve spánku zertů. Já jsem svého milého, on dychtí jen po mně. Já patřím svému Bohu a on dychtí jenom po mně. Já toužím jen po Kristu a on touží po mně. Tak veliká láska, tak nádherné milování bylo mezi Bohem a jeho vyvoleným lidem. Ale o to horší pak nastala krize. V už zmíněném proroctví Ezechielově v 16. kapitole čteme mimo jiné toto. Tvé jméno proniklo mezi pronárody, mluví o Izraeli, pro tvou krásu. Byla dokonalá důstojnost. Byla dokonalá pro důstojnost, kterou jsem na tebe vložil, je výrok panovníka Hospodina. Ty jsi však spoléhala na svou krásu a zhanobila jsi své jméno smilstvím. Zahrnula jsi svým smilstvím každého, kdo šel kolem, ať to byl, kdo byl. Jako cizoložná manželka brala jsi cizí místo svého muže. Všem nevěstkám se dává dar, ty jsi však dávala dary všem svým milencům a odměňovala jsi je za to, že k tobě vcházeli z celého okolí a smilnili s tebou. Tady prorok Ezechiel nekompromisně a až brutálně naturalisticky popsal nevěrnost Izraele vůči svému dříve milému Bohu. Není náhodné, že starozákonní texty pro modlářství užívají termínu smilství nebo cizoložství, tedy chování vdané ženy, která je nevěrná svému vlastnímu manželovi. Izrael patřil Bohu, on si ho zamiloval, on si ho vykoupil z Egypta, ale Izrael začal pokukovat po jiných bozích, po jiných mužích. Krásná nevěsta Hospodinova šla doslova s každým. Prorok Ezechiel bez studu, anebo možná s uzarděním, nevíme, píše o tom, jak roztahovala nohy doslova pro každého, kdo šel kolem. A co hůř, sama platila svým milencům. Chovala se hůř než obyčejná prostitutka, které alespoň platí za její sexuální služby. Žena Hospodinova navíc platila tím, čím byla obdarována od svého manžela Boha, když si ji vzal za manželku. Jaká potupa pro jejího muže s velkým M. Nedivíme se, že Hospodin dal Izraeli, když už to nebylo snesitelné, list propuštění, že se s ním rozvedl. To už bylo i na Pána Boha moc. Víme, že boží trpělivost je obrovská, je veliká, ale když někdo bezostyšně hřeší a znovu tupí jeho jméno, nemůže to dopadnout dobře. To je konec konců i důvod, proč i uznávaný poradce manželský James Dobson radil podváděným ženám,
aby ty kufry tomu manželovi zbalili a dali před dveře. Třeba je to zastaví. Možná ne, ale třeba si uvědomí, že už to fakt přepískli. Ne každý psycholog s touto radou souhlasí, je to riskantní, Pán Bůh takto riskoval. Ale přestože se Pán Bůh s Izraelem rozvedl, proroci to popisují, dal své vyvolené ženě ještě šanci obnovit či spíše znovu vytvořit vztah. A my známe i z naší pastorace. Ne často, ale že se tak dokonce stalo. Byl rozvod, jiné manželství a pak se vrátili k sobě. Nemluvíme už o žádném ideálu, ale o nějaké šanci. Prorok Jeremiáš v 3. kapitole píše, až právnicky, jestliže muž propustí svou ženu a ona od něho odejde a vdá se za jiného, smí se k ní znovu vrátit? Což by tím země nebyla nesmírně potřísněna? Smělnila si s mnoha druhy, avšak vrať se ke mně, je výrok Hospodinův. Láska, zdá se, a ta boží láska zvlášť, nezná hranic. I když jsme možná jako Izrael tisíckrát smělnili a byli nevěrní různým způsobem, Hospodin ještě znovu, i po různých soudech a trestech, chcete-li obrazně i po rozvodu, nám otevírá své srdce a svou náruč. I my křesťané tomu dobře rozumíme, protože v Kristu všechen náš hřích přece byl smazán. V Kristu byli lidé usmířeni s Bohem, což platí na prvním místě pro Izrael, ale také pro všechny ostatní pohanské národy a nás církev nevýjímaje. Jeremiáš boží velkorysost a hlavně lásku popisuje velmi vlastně provokativním způsobem. Třeba, že v Izraeli podle zákona platilo, že rozvedená žena, která se následně provdala za jiného, se už nesmí vrátit ke svému prvnímu muži, Deuteronomium 24. kapitola. Pak sám Hospodin pro tu velkou lásku je připraven tento svůj zákon porušit a přijmout ji znovu zpět. Ano, Izrael se oddal pohanským bohům, smělnil s kdekým, ale přesto Hospodin pozval svůj vyvolený lid k návratu a k obnově. Milost je nad zákon. A my křesťané víme, že to nebylo zadarmo. Boha samotného v Kristu Ježíši to stálo potupu a život. Pán Bůh nás skrze Ozeáše, navíc dalšího proroka, povzbuzuje a zaslibuje, že se chce vrátit k času první lásky, první zamilovanosti, což je inspirace pro všechny nás, kdo už žijeme přece jenom v manželství docela dlouho. My jsme s manželkou září 23. oslavili 40 let, co jsme se poprvé viděli. Za rok 40 let dožijeme, co spolu jsme začali chodit, a za 2 roky 40 let, co jsme se vzali. A v našem věku už musíme oslavovat všechno, tak to využíváme. Tak to je. Navraťme se k milování i Hospodina. Nejen jeden druhého. Ozeáš to píše takto. Proto ji přemluvím, tu nevěrnou, cizoložnou, všelijak poškozenou ženu Izrael, uvedu ji na poušť, tam, kde jsme kdysi prožívali tu zamilovanost, to jsou ty procházky, které máme restartovat, a budu ji promlouvat k srdci. Zdá se, že ne vyčítat, protože vyčítavá žena je nejhorší a vyčítavý muž je taky nejhorší. Pán Bůh už nechce vyčítat. Tam mi opět odpoví jako za dnu mládí. V onen den je výrok Hospodinův, budeš ke mně volat můj muži, a nenazveš mě už můj bále, už si mě nespleteš s milencem. Zasnoubím si tě na věky, zasnoubím si tě spravedlností a právem, milosrdenstvím a slitováním, zasnoubím si tě věrností a poznáš Hospodina.
Najednou nám Pán Bůh, Izraeli, nám, křesťanům, dává šanci nově poznat Pána Boha. A v našich vztazích máme možná šanci nově poznat toho svého partnera a nežít v představě, už ho mám stejně přečtenýho a on mě taky. Jo. Vraťme se na závěr k úvodu. A viděl jsem nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuli a moře již vůbec nebylo. A viděl jsem od Boha z nebe sestupovat svaté město, nový Jeruzalém krásný, jako nevěsta ozdobená pro svého ženicha. Slyšeli jsme příběh nešťastného manželství, slyšeli jsme, jak to všecko krásně začalo, jak to taky tak často krásně začíná a hrozně skončilo a přece neskončilo. Přesto ještě Izrael dostal a církev dostává i Izrael novou šanci k obnově. Příležitost vrátit se k Bohu a zakusit, že Bůh vrátí se k nám, jak to známe z jiných proroků. Pán Bůh to s námi prostě nevzdal, nevzdajme to ani my s Pánem Bohem, s Kristem, ani jeden s druhým. A ani s dětmi, ať to nevzdáme. A děti, ať to nevzdají s námi. Dejme šanci našim bližním, našim vztahům, manželství a rodině, jako Bůh dává šanci nám. Nepromarněme příležitost k pokání, ke kterému nás Pán Bůh vybízí. Ať už se to opravdu týká vztahu mezilidských nebo i vztahu v církvi. Přijměme proto nyní evangelium, které apoštol popsal slovy takto. Kristus si zamiloval církev a sám se za ní obětoval, aby ji posvětil a očistil křtem vody a slovem. Tak si on sám připravil církev slavnou, bez poskvrny, vrásky a čehokoliv podobného, aby byla svatá a bezúhonná. Amen, což znamená, nechť se tak stane.